Dobrý den, začíná nám nová Miss Little Pet Shop. Jaká bude tentokrát Miss, to nikdo neví. Mějte se podívat. A jako první k nám přichází slavná Rubína. Ahoj. Rubína, něco tam spí, ano. Počkejte, není to porota? Jo, počkejte. Jako porotou Janěčka. Ahoj. Jako druhou porotkyní je Lajka. Ahoj. Jako třetí je Sovička. Ahoj. Takže zaspívej nám, Robíta. Měsíc svítí nad vodou a já tam kolísám. Jdou a já tam kolísám. Dobrý, posaď se nám, Rubíno. No, jako další tu máme Čavičku. Dobrý den. Zaspívá nám něco Čavičku, ano. Krásný je vzduch, krásnější je moře, krásný je vzduch, krásnější je moře, co je nejkrásnější, co je nejkrásnější, usměvavé tváře, co je nejkrásnější, co je nejkrásnější, usměvavé tváře. Ano, posaď se nám, Čočko. Udal poslední je krásné očko. Ahoj. Slyším tvé srdce být, láska mi signál dává, kudy za pravdou jít, když se nedostává, proč teď jsme trápení, proč teď jsme zkouškou dlouhou, láska je znamení, že jsme teď na konci o něco moudřejší, lásku a pravdu furt stěnej, i když na světě je jí málo. Lásku a pravdu lidem šej, jen si nezdávej, jen si nezdávej. Výborně, tak. A teď jdeš. Tak, porota, řekni třetí, kdo bude. Porota nám teď řekne, kdo bude na třetím místě. Jako na třetím místě se nám umístila slavná Rubína. Děkuju vám, děkuju. A na druhým se nám umístila, bylo to hodně těžký, Čavička. A jak už víte, že na prvním místě bude slavná Nea Krásnoočko. Tak. A tímhle nám končí naše show. Zlepte se mi. Nashledanou, loučí se s vámi naše hvězdy.